Věci, které se stanou a které neovlivníš. Alespoň v jednom bodě života se tyto věci naplní. My se podíváme na jednotlivé znamení, ale chci předem dopředu upozornit, že nebudou rezonovat pro každého raka, pro každého berana, pro každého býka zvlášť, protože tyto věci, které vlastně budu vykládat z karet, se mohou naplnit. Ale tahle oblast se může nějakým způsobem prolenout do jiné oblasti. Takže mějte tyhle věci na paměti. Takže tématem dnešního videa je věci, které se stanou, ať chceš, či nechceš, a které neovlivníš. V jednom bodě života se tyto věci stanou a naplní. Tak a my se podíváme a začneme míchat karty pro berana. Jaké věci se stanou v životě člověka ve znamení berana, ať chce či nechce, které neovlivní? Máme tady devítku mečů, máme tady eso holí, máme tady šestku pohárů, máme tady devítku pentaklů a máme tady rytíře mečů. Tak já trošku lépe ukážu, ať se na karty vidí. A berani. Já mám tady takový pocit, a když se dívám na ty karty, že vy se nevyhnete alespoň v jednom bodě vašeho života a jistému setkání z minulých životů. A může se to opravdu odehrávat v jakémkoliv mezilidském vztahu. Ale vy tady budete mít opravdu vztah, a který vám ještě dlouho poté nedá nějakým způsobem spát a budete na něj velmi dlouho a skutečně vzpomínat. Protože tady může být taková jako velká lítost, a nebo spíš takové jako výčitky, proč jsem do toho vztahu vůbec šel, nebo proč jsem tohohle člověka vůbec potkal. Přála bych si, abych tohohle člověka, řekněme, nikdy nepoznal, nikdy nepotkal. Ono se tady hodně může stát, že tady tahle interakce, kterou tady vidím, bude pro mnohé z vás velmi, řekněme, nepříjemná. Končí rytířem mečů, to znamená, že nejprve vám ten člověk, řekněme, nedá spát. Budete na tohle člověka nějakým způsobem přemýšlet, dělat si starosti. Nedá vám opravdu ten klid. A pak se z tohohle vztahu může velmi rychle vyklubat taková jako noční můra. Může tady být násilí, konflikty, hádky, rozbroje, konflikty, jakoby všeho druhu. A já cítím, že tenhle vztah vám nedá takovou tu svobodu, nedá vám, řekněme, ten prostor pro, a nedá vám ty energie prostor pro to, abyste se nějakým způsobem tady jakoby rozvíjeli. Jak říkám, ta vazba může být tady s jakoukoliv osobou, ale vnímám, že s tou osobou máte zatížení, že s tou osobou máte co splácet. Jakmile vy tyhle dluhy, řekněme, karmicky splatíte a prožijete si tuto zkušenost, tuto lekci, a pak se ty věci nějakým způsobem pohnou. Ale jak říkám, pro vás berany je tady a signifikantní, jak nějaká vazba s konkrétní osobou, která vám nedá spát, a potom se z toho může opravdu vyvstanout takový pocit opravdu vnitřního neklidu, pocit svázanosti, pocit, že ten člověk mi tady nedává, jakoby, že mi vzal ten člověk nějaký klid, nějaký mír z duše. A ty vztahy se tady můžou velmi, řekněme, z pocitu nemůžu na tebe přestat myslet, z pocitu přál bych si, abych mohl na tebe zapomenout, ale nejde to. Takže tady se z nějakého vztahu může velmi brzy vyklubat. A řekněme vztah, který bude velmi, velmi náročný pro vás, berany. Tak půjdeme na býka. Tak
jaké máme tady energie nebo zprávy pro býky? Jaké věci se, jaké události velké nastanou, které býci neovlivní a stanou se tak či tak? Tak. Máme tady pětku pohárů. Máme tady páže holí. Máme tady kartu poustevníka. Máme tady královnu poháru. Máme tady šestku holí. Máme tady poslední soud. A máme tady kartu svět. Tak. Opět to nebude pro všechny býky, řekněme, sedět v tomhle pořadí. Ale to, co já tady vnímám, je, že v nějakém slova smyslu a vy se tady budete býci v nějakém bodě života hodně hledat. A budete se cítit velmi prázdní. Něco vám v tom životě, řekněme, bude chybět. Vy potom potkáte nějakého člověka, který vám docela dost zásadně změní život. A já tam cítím jednu zásadní věc, že v jednom bodě se může stát, že vy k této osobě vás zavede nějaké strádání na věci, které vás dělají, řekněme, šťastnými. Vy to v tom životě opravdu nebudete mít. A vás to bude, vás tenhle pocit prázdnoty nebo tenhle pocit nedostatečnosti zavede k této osobě. A já tady cítím, že pro některé z vás se může opravdu stát, že tato osoba bude součástí, řekněme, dlouholetého životní periody. A hodně tady cítím, že vy se můžete dostat do pozice, kdy vás ten druhý bude podvádět. Nebo vy se dostanete do pozice, kdy vy někoho budete podvádět. A hodně to vnímám na velmi dlouhou životní periodu. Ale ta prvotní myšlenka je, že vám něco tady bude zásadního chybět. A tenhle pocit vás nějakým způsobem zavede k této osobě. To znamená, že lehce se tady můžete spadnout do nějaké nevěry, která tady potrvá nějakou delší dobu, nebo vy samotní se dostanete do takové situace, kdy vás ten druhý bude podvádět. A teď to není opravdu myšleno jen do způsobu opravdu partnerství a milenectví, ale můžou to být i obchodní partneři, můžou to být, řekněme, lidi, se kterými spolupracujete, jednáte, ale bude tam na vás, řekněme, takový ten taneček. Buď vy někoho zklamete a ten člověk to bude brát jako velkou nevěru, velký podvod, nebo vy budete těmito aktéry, kdy ten druhý bude mít pocit, že vy jste ho zradili, vy jste ho podvedli. A bude to opravdu v tom bodě života velmi velké, velmi zásadní. To znamená, že můžete opravdu, řekněme, jakoby hledat něco někde, co je mnohem zelenější než na vaší půdě. A může to opravdu dopadnout nakonec tak, že zůstanete, řekněme, sami, nebo že šlápnete vedle. Tak půjdeme na blížence. To, co tady povídám v rámci jednotlivých znamení, neznamená, že to je finální, řekněme, vaše destinace. To, co já tady vykládám pro jednotlivá znamení, jsou věci, které se vám v jednom bodě života mohou stát, ale neznamená to, že je to vaše finální situace, jakoby konečná, že tak toto zůstane. Tak půjdeme na blížence. Blíženci. A máme tady rytíře poháru. Máme tady pětku mečů.
Máme tady dvojku mečů. Máme tady spravedlnost. A máme tady trojku pohárů. Tak, co se vám v jednom životě nebo v jednom bodě života zásadního stane s těmito energiemi, je, bude se to týkat jakoby širšího okruhu lidí. To znamená, může to být nějaká skupina, nebo můžou to být opravdu i nějaká, řekněme, rodina, můžou to být sourozenci, můžou to být, řekněme, i přátelé. To, co tam vnímám, je, že tyto vztahy a mezi přáteli, sourozenci, nebo tam, kde jste vždycky měli nějakým způsobem svoje srdce, a tak je dost možné, že nějakým způsobem v rámci té rodiny, a přátel, známých, nebo něco v tomhle smyslu. A tak v této skupině vnímám, že to, co by začínalo hezky, že tam může nastat opravdu nějaký rozkol mezi těmito vazbami. To znamená, že můžete přijít o nějakého kamaráda, nebo se nějakým způsobem, řekněme, naruší nějaké přátelské vazby, nebo i rodinné vazby, protože tyto energie mi spíše zasahují jako do hodně blízkých lidí. To znamená, že může tam být nějaký rozkol a zásadní mezi sourozenci, mezi rodinou, tam, kde jste vždycky se cítili doma a tam, kde to pro vás bylo jakoby vždycky jakoby, velmi pohodlné, velmi citové, velmi srdečné, tak v těchto stazích může nastat nějaký obrat a bude to z nějaké vypočítavosti, z nějaké chamtivosti, kde bude víceméně dominovat a řekněme ego. A může to být opravdu jeden člověk, který to takto opravdu rozdělí na základě toho, že ten člověk bude mít úplně jinou perspektivu, než máte vy. To znamená, že tady tahle karta značí, že tohle člověka, ten, kdo to rozdělí, tak ho budou hnát egoistické důvody. Budou ho tady hnát, řekněme, lakomost, majetek, řekněme, nějaká jakoby vyvýšenost od těchto lidí. A tohle to jakoby může velmi pokazit nebo narušit právě tyto rodinné vazby nebo ty přátelské vztahy. Tak, půjdeme na raka. Máme tady opět pětku pohárů. Máme tady královnu pentaklů. Máme tady osmičku mečů. Máme tady krále pohárů. Máme tady trojku holí. Máme tady pětku pentaklů. A máme tady energii mága. Raci. Tak jak se na to koukám? Tady se to bude hodně týkat. Dejte mi chvilinku. Tady raci se to může týkat, řekněme, nějaké dohody, která je jakoby na materiální úrovni. Může to být takové, že řekněme, budete s někým propojeni, nejenom na emoční úrovni, ale taktéž to bude mít co dočinění a řekněme s vašimi financemi, nebo i s tou praktickou stránkou, nebo s nějakými zdroji. A to, co tady vnímám, je, že pokud tady půjdete, řekněme, do takové nějaké legální dohody, nebo se s někým opravdu spojíte, řekněme, i co se týče biznesu, tak tady vnímám, že mě to leze opravdu na jazyk. Já se musím ještě zamyslet.
Mák, pětka pentaklů. Takto, já to vnímám tak. Vy budete s někým propojeni, jako byste do něčeho dali tady srdce. Nějakému člověku, řekněme, věřili, měli jste ho rádi. A vy s tímhle člověkem měli nejenom tu emoční vazbu, ale taktéž, jako byste nějakým způsobem i vložili své vlastní zdroje, i co se týče jako financí, a nějakým způsobem to propojili. Nebo může to být i obchodní partnerství, podnikání jakoby spolu. A já tady cítím, že vy do toho budete vkládat velké naděje, velké jakoby ideály, velké vize. A že nějakým způsobem se jakoby rozrostete, nebo že to bude tahle spojení velmi benefitní a velmi úspěšné. Ale cítím, že pokud vy půjdete do nějakého biznesu nebo do nějaké dohody ještě s jedním člověkem, se kterým budete mít takové jako hodně i emoční propojení, tak tohle jakoby spojení se nějakým způsobem, řekněme, rozpadne. Nebo vás ten člověk může dokonce opravdu i připravit o nějaké peníze, nějakým špatným krokem, může vám nějakým způsobem poškodit reputaci, nebo něco jakoby v tomhle smyslu. Ale je to o tom, že vnímám, že vy se budete domnívat, že je to jakoby v pořádku, že to je jakoby ideální, že tomu skutečně věříte. Ale já mám pocit, jakoby tady byla změna emocí nebo změna citu, co vám ten člověk může jakoby udělat. A proto se tady, řekněme, z toho rozšiřování může stát, že se ty vaše cesty rozdělí a budou se tady i rozdělovat a nějakým způsobem, řekněme, ty finance nebo o ty finance přijdete. Tady bych doporučovala jednu záležitost. Pokud opravdu půjdete, řekněme, do nějakého podnikání a bude vás lákat jít do té formy opravdu s tím partnerem nebo přibrat si někoho jakoby do toho partnerství, tak bych byla velice opatrná, abyste potom nějakým způsobem finančně nestrádali. Protože stejně cítím, že ten člověk vás v tomhle spojení jakoby jednou opustí. Tak půjdeme na lva. Tak lvi, co tady máme vy? My tady máme rytíře mečů, velekněz, eso holí, dvojku mečů, rytíř pohárů a trojku pohárů. Tak já tady cítím jednu zásadní věc, a to takovou, že vy v jednom bodě se váš, a já vím, že ty zprávy teďka zní jako hodně dramaticky, ale věřte mi, že to je opravdu jenom nějaký určitý moment ve vašem životě. Tady cítím, že mnozí ty lvy můžou zažívat, řekněme, takové ty energie, kdy v tom životě se budou chtít nějakým způsobem odvrátit od nějakého systému, od nějakých jakoby tradic a budou chtít vyzkoušet opravdu něco zásadně nového, něco, co třeba dlouho, řekněme, odmítali nebo co by si nedokázali v podstatě představit. A já tady cítím, že v jednom momentu vy si vlastně uvědomíte, kdy pokud budete zaměstnáni, tak tam cítím takovou jako energii, kdy vy dlouho budete, řekněme, zažívat, řekněme, takové ty pravidla a budete jakoby nějakým způsobem opravdu plynout. Ale cítím u vás lvů, že v jednom bodě vy se opravdu seknete a tak, jak tady budete chtít opravdu, nebo jak jste byli zvyklí, nebo budete zvyklí na tu stabilitu a vy se opravdu seknete a řeknete si, takhle to v mém životě opravdu už nadále nejde, já to takhle nechci.
A najednou vystoupíte z velké komfortní zóny, ale bude to tak blesková akce a tak rychlá změna životního stylu, že mnozí tady můžou opravdu seknout ze svou prací, ve které jste byli dlouholetně. A bude vás to hodně tahat k podnikání, bude vás to více tahat k kreativní činnosti. Možná zpočátku budete velmi jakoby nesví, jestli to uděláte, jestli uděláte takto závratné a životní kroky. Ale cítím, jako by přišlo nějaké správné načasování a vy při tom dlouholetém čekání a tom tíkání, jako byste z něčeho nic opravdu vystřelili jako raketa a vlastně zbavili se těchto jakoby barikád. Že vyjedete opravdu z toho systému. Začne vám to lézt neskutečně opravdu na nervy. A hodně cítím, že řekněme, půjdete takovou hodně střeštěnou a bláznivou cestou a budete se chtít opravdu zaobírat, řekněme, tou svou kreativní stránkou života. Taktéž cítím, že taktéž u vás zlovy cítím, že pokud jste vždycky byli ti, kteří chtěli mít nějaký stabilní vztah a chtěli být hodně v oficiálním vztahu, tak v jednom bodě života vy se této představě jakoby vzdáte a necháte všemu opravdu volný průběh a budete raději, řekněme, tvořit přátelské vztahy na místo chci nějaký vážný vztah, já chci svatbu, já chci rodinu a tady tyhle věci. Protože vás ten systém, ty hodnoty se u vás tak neskutečně promění, že budete opravdu takové ty střely, které půjdou opravdu s tím proudem, nebudou chtít ty věci opravdu mít už pod kontrolou a budete neskutečně opravdu vybočovat z řady. Pro některé můžete být i takovými těmi lidmi, kteří vás velmi těžko budou chápat, proč se takovým způsobem chováte, ale je to jakoby svoboda za každou cenu. Nechci být omezován, nechci být omezovaná, chci prostě dělat věci, které mě baví, nebudu se řídit nějakým systémem, nebudu se chtít nějakým způsobem, řekněme, zaobírat tímto systémem, touhle politikou, touto vírou, já prostě půjdu s proudem. Tak půjdeme lev pana. Půjdeme na panu. Co pany čeká, co je nemine v jednom bodě života a co taktéž neovlivní. Dvojka holí, král mečů, trojka mečů, sedmička pohárů, královna pentaklů a pětka pohárů. Tak já se ještě podívám, sedmička. Tak pane, čemu vy se nevyhnete? A bude velmi zásadní rozchod, a který se nějakým způsobem nikam nepohybuje, nikam se nepohyboval. A já cítím, že tento rozchod vám dá tak velké osvícení a tak vás opravdu položí do své sebehodnoty, že budete hodně orientováni a právě jakoby na tu praktickou část toho života. Já chci ještě něco dokázat. Já se chci pustit opravdu do zlepšování svých stránek. Já chci, řekněme, mít už konečně klid. Ale to všechno bude tak velké osvícení, že nějakým způsobem váš život potom bude hodně jakoby kvést. Vy budete hodně zpracovávat, opravdu hodně zpracovávat v jednom bodě života. Opravdu nějaký hodně zásadní vztah, který se ale nikam nehýbal. Nikam se opravdu nehýbal. A cítím, že v jednom bodě a tohoto vztahu vy budete úplně, řekněme, dezorientovaní, budete zmatení o své vlastní jakoby sebehodnotě a vůbec jakoby tom životním směřování. Jakoby ten člověk i po tom rozchodu vás nějakým způsobem zastavil. Ale pak přichází opravdu to velké osvícení, kdy vy hodně překonáte své nedostatky,
kdy vy překonáte hodně těch věcí, které jsou opravdu spojovány s tou hodnotou, jak vy sebe vidíte a s tím vaším životním směrováním. Jakoby všechno to, co se tady nějakým způsobem a vlastně přibližovalo k této situaci, mělo mít za následek to, abyste konečně si nasadili nějaké cíle, konečně abyste si viděli, kam vy v tom životě opravdu míříte a už ne nadále, řekněme, zmatení, co mám dělat, kam mám, jak to mám dělat, co já vůbec chci, kam já vůbec chci. Už tam není jakoby žádné zmatení. Takže já tady cítím, že nevyhnete se opravdu pro každou panu to může mít úplně jiné načasování. Někdo si tohle prožije, někoho to teprve čeká, někdo je už v půlce. Ale berte opravdu, v jaké půlce nebo v jaké části jste. Ale cítím, že tohle zásadní zklamání nebo tento zásadní rozchod přispěje k tomu, že vy se konečně najdete a že budete velmi právě orientovaní na ten život a na takové to sebehledání se. Tak půjdeme na váhy. Tak stačí. Tak máme tady páže holí. Máme tady osmičku mečů. Máme tady eso pohárů. Máme tady kartu hvězdy. Máme tady kartu osmičku pohárů. Máme tady královnu pohárů. A máme tady šestku holí. Tak váhy, co vás nemine, nebo věc, kterou v podstatě jakoby neovlivníte, je, já tady cítím, že vy pro někoho budete mít jakoby velmi velký cit. Můžete tady být opravdu matky, můžete tady opravdu mít pro někoho neskutečně velký cit. A já tady cítím, že vám se může stát, že vás, že se od vás někdo jakoby odloučí. Ale já to tady necítím jakoby negativně nebo smutně, ale ten člověk se bude chtít od vás nějakým způsobem opravdu vzdálit, třeba i jakoby hodně daleko. Může to být cizina, může to být, řekněme, já se chci najít, já se chci hledat, já chci být někde úspěšná. Je to takové to volání vlastně pro potom poznání. A vy se nějakým způsobem můžete, řekněme, o tohle člověka velmi bát, jestli to pro něj nebude, řekněme, nějakým způsobem nebezpečné, nebo jestli to dokáže zvládnout, jestli ten člověk je opravdu samostatný, nezávislý. Ale mám pocit, že nakonec ty vaše obavy budou nějakým způsobem jakoby vylimitovány, vyrušeny. A jakoby pochopíte, že ten člověk opravdu hledá svoje vlastní osobní štěstí, ale i úspěch. A cítím, že ten člověk by mohl být tam, kde ho to zavede, nebo kde jí to zavede, velmi, velmi úspěšný. Je tam ta energie té samostatnosti, té nezávislosti, ale i taktéž ta energie toho vyzrání. To znamená, že cítím, že vám se může stát, že budete mít, můžete to být i vy, kdy vy se budete bát, řekněme se, nějakým způsobem osamostatnit, vzdálit se, přestěhovat se, řekněme i do zahraničí, nebo do cizí země, nebo hodně, hodně daleko. A nebo to může být i vaše osoba, o kterou se takto budete bát. Ale nakonec cítím, že ty vaše obavy budou úplně bezpředmětné, protože vám nebo tomu člověku se bude dařit. Tomu člověku se bude dařit bravurně. Váhy. Tak půjdeme na štíra. Tak štíři. Ještě jednou.
štíři. Já jsem vám vytáhla kolo štěstí. Máme tady kartu mírnosti. Máme tady dvojku pentaklů. Máme tady rytíře pohárů. Máme tady kartu zamilování. Máme tady kartu sedmička mečů. A máme tady kartu velekněžky. Tak, co mi to značí? A štíři, v jednom bodě vašeho života tady může přijít opravdu velká změna. A já tady cítím, že mnohé z vás to zavede opravdu do těch dálek. Teď se tady konkrétně bavím opravdu o tom zahraničí. Zavede vás to do nějakých dálek. Vytvoříte nějakou dohodu, vytvoříte nějakou smlouvu. A cítím, že jakoby nebudete se chtít tolik vracet zpátky. Že nebudete, řekněme, chtít být, řekněme, v této části, jakoby země, protože tam bude nějakým způsobem pro vás, jakoby vás tam srdce volalo, jakoby jste chtěli změnit opravdu ten svůj osud, protože kolo štěstí u vás naznačuje, že nějakým způsobem budete chtít převrátit ten svůj osud právě tím pozitivnějším směrem, což je i na té finanční rovině. Takže cítím, že mnohé z vás to opravdu může zavést do té energie. A co se týče opravdu zahraničí, vytvoříte tam nějakou smlouvu, vytvoříte tam nějaký kontrakt. Možná bych si jenom dávala pozor na jednu zásadní věc, protože vy můžete chtít hodně ty věci chtít urychlit. Tak změnit opravdu svůj osud k lepšímu, vzít ten osud do svých vlastních ruk, že vás to opravdu bude tahat do toho zahraničí, bude vás to hodně tahat do těch dálek. Ale cítím něco. Tady jsou dva scénáře. Buď vás v tom zahraničí, řekněme, někdo bude chtít odvést od cesty, nebo bude, řekněme, to nějakou nelegální cestou, nebo i vy něco můžete, řekněme, dělat tou nelegální zakázanou cestou. Neříkám, že to jsou podvody legálního charakteru. Může to být. Ale cítím, že možná v tom zahraničí budete dělat, řekněme, věci, které byste úplně dělat neměli, nebo někdo tyhle věci může jakoby dělat vám. Proto pokud se nacházíte v jakékoliv fázi tohohle výkladu, byla bych opatrná, ať máte všechno opravdu v pořádku. Jak říkám, tyhle věci opravdu některé opravdu neovlivníte, ale cítím, že pro mnohé se tady může i otevřít právě ta cesta. Řekněme ezoteriky, může se tady otevřít cesta opravdu toho poznání, toho vědění, jakoby možností jsou jakoby hodně, ale konkrétně v těchto kartách cítím, že ano, chci změnit svůj osud, chci to převzít do svých vlastních ruk a prostě vidím, že vytvoříte opravdu nějaký pakt, nějakou smlouvu, nějakou dohodu se zahraničím, může to být i zahraniční firma, může to být i cizina tak jako taková, ale cítím, že tam něco bude jakoby skryté, nelegální, i takové váhání, jako vy si budete o něčem jakoby takovým jako vědomi. Já vím, že tohle není jakoby úplně to správné, ale zkusme, co to jakoby udělá. Takže může v tom zahraničí vás něco takto zásadního jakoby potkat. Nebo co se bude týkat smluv, které budete mít, řekněme, s cizinci, se zahraničím a podobně. Tak půjdeme na Střelce. Tak, tahle karta vypadla. Já vaše osobní karta, parádní. Tak, karta Veselce. Co máme tady pro vás? Král holí, dvojka mečů, královna mečů a máme tady desítku pohárů. Vy jste vstoupili do svého vlastního osobního výkladu, takže se na to trochu koukneme. A tady ty energie vypovídají o tom, že v jednom bodě toho života
A vy budete mít opravdu úplně všechno. Budete mít rodinu, budete mít nějakým způsobem ty věci, které by asi každý normální chtěl. Bude se vám hodně jakoby dařit, hodně vést. A, ale cítím, jakoby to všechno, co, jste, co tady jakoby získáte, jakoby v jednom bodě by vám to jakoby nestačilo. Ale jako kdyby jste opravdu tápali a chtěli se jakoby více hledat. Možná vás ten rodinný život tolik nebude nějakým způsobem naplňovat a budete mít velkou touhu se opravdu poznávat. Ale tady to může mít opravdu takový efekt, že tím narušíte opravdu ten rodinný systém nebo tu harmonii. Nebo i ve střelci můžete mít opravdu někoho takového, kdo v podstatě bude mít všechno v rámci té rodiny. Ale sám se ten člověk nějakým způsobem bude chtít hledat. A je opravdu možnost, že to naruší opravdu ten váš rodinný systém, rodinný život, ale i takovou jako harmonii a to štěstí v té rodině. Protože v jednom bodě ten člověk opravdu bude tápat. Je to přesně to, co jsem jako chtěl? Nebo je to přesně to, co jsem já tady vždycky potom toužila? A najednou pro toho člověka to bude velmi málo. Jako mít ten takový ten klidný, rodinný a stabilní život. A může opravdu i do jednoho směru a v podstatě jakoby hodně tápat. Ten člověk, nebo i možná i vy, a budete opravdu v takovém jako zmatení a někteří tady můžou opravdu sáhnout, řekněme, po takovém životu z cestovatele, a nebo život jakoby na volné noze, a nebo jakoby odloučit se od té rodiny, odloučit se od toho, co je tady tak pro mě moc příliš stabilní, protože mě to nenaplňuje. A vy, anebo ten váš člověk, tady může mít, řekněme, i problém opravdu s pitím, bude se chtít opravdu ztratit z tohohle světa do jiných dimenzí, do jiné reality. Ale v jednom bodě to všechno bude úplně v naprostém pořádku. Jako byste měli perfektní systém, perfektní rodinu. Ale tomuhle člověku to prostě stačit jakoby nebude. Nebo můžete to být i vy, že vám to stačit jakoby nebude. Budete se chtít hledat, vyrovnávat, srovnávat s tím, co skutečně od toho života chcete. Ano, kozorozy. Kozorozy. Tak, podíváme se na to. Máme tady kartu měsíc. Máme tady kartu osmičky holí. Máme tady kartu vůz. Máme tady rytíře poháru. Osmička pentaklů. A kolo štěstí. Tak, trojka mečů. Tak, já cítím pro vás kozorozy, že v jednom bodě a ve vašem životě vy budete hodně dlouho tápat. Hodně dlouho tápat. Jakoby s vaším posláním, proč jste tady, nebo jakoby co skutečně opravdu od toho života chcete. Jakoby jste měli pocit, že nejste na správné cestě, že nic není jakoby v souladu. Ale v jednom tom bodě já cítím, že se všechno úplně, řekněme, rozjede. Všechno se ve vašem životě rozjede a vy se začnete nějakým způsobem konečně hýbat. Ty věci v tom vašem životě půjdou tak neskutečnou rychlostí, ale v tom pozitivním slova smyslu, že to tady opravdu odstartuje a opravdu tu správnou cestu ve vašem životě. Vy se tady v jednom bodě života můžete opravdu potýkat s tím, kdy budete mít kompletní mlhu ve vašem životě. Vztahy, práce, rodina, všechno bude kompletně v mlze. A pak se ty věci opravdu rozjedou a jakoby naberete nějaký nový dech, naberete, řekněme, úplně nové energie. A může to být i to, kdy s tou kartou měsíce cítím, že budete v nějakém nesprávném vztahu, který vám takto zamlží opravdu to působení a to těžiště toho života. Ale pak cítím, že ty věci se rozjedou a naberete prostě úplně nové obrátky v tom životě. Jakoby teď vám to štěstí bylo více nakloněno, ale
A jak říkám, je to takové opravdu v tom životě takové jako hodně mlhavé období, zmatečné období, plné zmatků, možná i nějakých depresí, možná i řekněme toho pocitu, jsem úplně ztracený, jsem úplně ztracená. Ale pak se ty věci skutečně tady rozjedou a cítím, že dokonce začnete, řekněme, dělat věci, které jste ještě nikdy nedělali. Může to být nová práce, může to být nový způsob uvažování, ale opravdu pošlapete jako hodinky. A bude to v tom pozitivním slova smyslu. Tak půjdeme na vodnáře. Vám jsem vytáhla 9 kůlí, a 7 mečů, 4 pentaklů, pardon, a kartu spravedlnosti, 2 pentaklů, a kolo štěstí, 3 mečů. Těch karet budu asi potřebovat více. Rytíř pohárů. A taktéž 8 pentaklů. Já tady cítím, že v jednom tom období života to hodně pro vás bude velmi náročné, protože tam bude mnoho těch věcí, které budou na vás extrémně moc. A může to být extrémně na vás až ty situace tak jakoby vysilující, že to může v jednom bodě opravdu ohrozit vaše zdraví. Můžou to být ledviny, můžou to být játra, můžou to být, řekněme, i záda. Ale hodně vás to ovlivní, protože jste si brali nebo budete si brát na sebe až tak příliš těch povinností a tolik úkonů, že potom se to může hodně odvíjet právě na tom vašem zdraví a bude vám nějakou chvíli trvat, než se jakoby uvedete do té správné jakoby rovnováhy, než se nějakým způsobem znovu postavíte na ty, na ty vlastní nohy. Ale jak říkám, tady se v jednom bodě může celkově váš životní styl a kolik si toho budete na sebe brát, a se to může odvíjet až tak, že to bude ten stres hodně působit právě na tu zdravotní stránku. Ale potom se ty věci nějakým způsobem znovu nastaví právě do té rovnováhy. A bude tady znovu nějaká energie, touha žít, touha jakoby podnikat, jakoby nové věci. Hodně cítím, že tam je tady u vás je to hodně takové to zablokované období. Alespoň v jednom části toho života. Hodně zablokování, hodně jakoby beru si to příliš, beru si to až jakoby moc na sebe a vlastně nějakým způsobem se držím od toho světa nebo držím se, řekněme, snažím se jakoby ty energie věnovat jenom sobě a jakoby pobít se s těmi povinnostmi nebo s těmi starostmi, ale stejně cítím, že to bude mít prostě velký vliv a na to vaše zdraví. Pro někoho z vás to může být opravdu velký, ale opravdu velký masivní rozvod a s nějakým člověkem, se kterým se to už jakoby nedá. Nebo velký jakoby rozpad nějakého vztahu, který na vás byl příliš, abyste ho jakoby zvládli. Ať se tady budete nějakým způsobem držet v těch komfortních zónách, ono, tady ten vztah může opravdu přerůst přes tu hlavu. A může to opravdu vést k tomu i vést tomu rozvodu. Ale potom vnímám, že jakoby napočnete novou cestu. Může to být i nová práce. Ale jak říkám, nejdříve si zažijete takové jako silné období zodpovědnosti, práce, těžké náročné vztahy, kdy se budete chtít buď držet zpátky nebo žít v takových jako komfortních zónách. Ale potom si uvědomíte, že tak toto nějakým způsobem nejde. A hodně, ale hodně závratně přehodnotíte svůj život a začnete ty věci dělat úplně jinak a
mnohem efektivněji, tak, aby to dělalo šťastné a pozitivní jenom vás. Je to takové delší období opravdu té stagnace. Tak, ryby. Máme tady trojku mečů, kolo štěstí, máme tady sedmička mečů, máme tady kartu spravedlnosti, máme tady královnu holí, máme tady kartu eso mečů, a máme tady kartu císaře. Tak, a co já cítím? Já cítím, že v jednom bodě života a vy vykonáte velmi velké změny. Velmi velké změny. A někteří z vás tady můžou pracovat ve zdravotnictví, a ve službách, jakoby pomoc tomu druhému. A cítím, že v jednom bodě toho života a se tady opravdu budete chtít postavit na své vlastní nohy. A mnozí tady naberou, řekněme, takový jako směr, chci dělat opravdu sám nebo sama na sebe. Takže vás tady čeká opravdu ta cesta. Někdo to už zažil, někdo to teprve bude prožívat, ale cítím, že tady to velké téma bude, jak být opravdu nezávislým člověkem a jak, řekněme, vlastnit nějakou svoji vlastní značku, svoje vlastní jméno, jako by budete prodávat sami sebe a to, co tady jakoby vytváříte. To prodávání, myslím, opravdu vaše jméno, vaši značku. A někdo může opravdu prodávat i tělo, jakoby modeling nebo cokoliv v tomhle směru, ale to, co vnímám s tím císařem, je, že budete hodně toužit a budete dělat všechno možné pro to, abyste, řekněme, měli jakoby sami na sebe právě ten svůj vlastní příjem a byli v nějaké jakoby vůdčí pozici. Takže cítím, že mnozí z vás půjdou hodně tou cestou sebeprozazení, co se týče podnikání, kreativity, činnosti a bude se vám v tomhle ohledu vést velmi dobře. A ještě tady cítím, že vy se můžete potkat opravdu s hodně zásadní osobností a ten člověk může být nebo pocházet, řekněme, z lepších kruhů, nebo být taktéž v té podnikatelské sféře. A vy se tady nějakým způsobem můžete i nějakým způsobem propojit i na, řekněme, emoční rovině. Takže ti, kteří nějakým způsobem půjdou tou podnikatelskou cestou nebo tou, jakoby vydělávám si sám na sebe, a tak až v tomhle kruhu nebo až v téhle oblasti, řekněme, můžete potkat svoji signifikantní půlku. Velmi silný člověk, může to být i znamení beran, nebo i znamení váha, ale tam jde o to, že ta energie je hodně silná natolik, že tam se můžete seznámit s velmi vlivnou osobou, se kterou můžete propojit ten život i na emoční úrovni. Tak a to byly ryby. My jsme došli až na konec. Já vám moc poděkuju a já se budu těšit zase v příštím videu. Tak jo, mějte se krásně, ahoj.